Tak, hodnocení trenéru po prvním semifinále Kofola mistrovství České republiky v basketbalu do 19 let. Jako první bych se zeptal pana Bělka. Prosím, trenéra domácích. Já bych chtěl na úvod poděkovat kolegovi a soupeři DBA, protože to pro nás byl krásný zápas. Pro nás byl ctí hrát takhle kvalitní zápas. Dlouhodobě jsme si to přáli jako vrchol sezóny. Tak jak bylo řečeno, to utkání to skutečně nabídlo. Byly tady dva velice kvalitní týmy. Hráli krásný basketbal, viděli jsme osobní obrany, individuální výkony, týmový výkony, nemůžu se opakovat. Bylo tam nasazení, bylo tam všechno, co mělo mít. Já jsem před tím zápasem s hráčům řekl, že jdeme hrát. V tomhle zápase prostě hrajou dva kvalitní týmy a vyhráli jenom jeden. Vyhráli jsme my. Nicméně s mým hráčům chtěl pogratulovat, soupeři poděkovat. Pro nás to byl krásný zážitek hrát doma. Taky to utkání samozřejmě ta třešnička na dortu, že jsme vyhráli, je o to cennější. No, všichni budou čekat, že to bude jako Tuma. Ale já dám do vydažeku, protože v konkurenci soupeře to má dneska strašně těžký. Takže udělám tuto linku. Cení toho prvního semifinále. Nejprve poprosím zástupce domácích. Tak pro nás to byl vrchol sezóny a tenhle zápas jsme se připravovali dlouhou dobu. Brali jsme to jako takové vyvrcholení celé extraligy U19, protože se podle našeho názoru potkali dva suverénně nejlepší týmy. A došli jsme do toho, že budeme asi podat nejlepší týmový výkon, jaký dokážeme a uvidíme, jaký bude výsledek. GBA je jednoznačně talentově nejlepší tým v České republice, má ohromný talent a my jsme do toho chtěli vložit vlastně bojovnost a vyhrát týmový výkon. Děkuju, poprosím Michala Kozáka. My jsme si vědomi kvalitou VSK a na tento tým jsme se dlouhodobě připravovali. Věděli jsme, že do zápasu určitě stoupí agresivně a s agresivní hrou hlavně ve vymezeném území, kde agresivně stojovali, strojovali naše podkašové hráče a naše připravená taktika v podstatě tolik nevyšla. Sice jsme se od začátku dokázali vytvořit v podstatě vhodné střelecké šance jak za tři body, ale ty jsme od začátku v podstatě nebyli schopni proměnit. Celý zápas jsme se trápili jak z trojky, tak z hranice z čáry desného bodu.